Viktore, moc gratulujeme k dnešnímu zápasu, vybojovanému vítězství. Pojďme si říct k tomu průběhu, jak těžký bylo to nakonec zvrátit na tu vaši stranu, dostat se do toho velkého náporu v těch posledních minutách. Tak těžký to bylo určitě, byl to vyrovnaný zápas, takový vydřený, Sparta taky není určitě v pohodě úplně. A vždycky, když jsme dali góla, vypadalo to, že bychom mohli trošku se sklidnit, tak oni na to vždycky srovnali a furt to bylo vyrovnaný. Prostě vždycky jsme se nechali rychle dát góla a nakonec šťastně jsme rozhodli, no, tam se to odrazilo a dávali jsme góla minutu před koncem. Tam už nestihli odpovědět naštěstí. Pojďme právě k té tvojí akci gólový, pojď nám k tomu něco říct, jak jsi tam prošel, jak jsi dal toho góla. Tak tam za bránou mi to Frandrák to zkoušel hned rychle na první tyčku, tam se nějak odrazilo. Asi o mě nevěděl ten hráč, tam rychle jsem nějak nadzved hokejku a zametal jsem to rychle jenom do brány, vlastně jenom, že jsem tam byl sám. Kde jste vzali sílu na ten poslední nápor, na to v těch posledních nějakých dvou, třech, čtyřech minutách Spartu ještě zatlačit? Tak my jsme tam měli chvilku tlak ke konci, takže jsme věřili, že bychom mohli rozhodnout ještě v normální hrací době. I když jsme samozřejmě hlídali i dozadu, protože ty breaky oni mají nepříjemný ty hráče tam, takže naštěstí se to vyplatilo, šli jsme tam zatím a říkám, dneska nám přálo štěstí trošku na konci, že se nám to tam odrazilo a spadlo nám to tam takhle před koncem. Děkuju. Viktor, první gol v sezóně? V sezóně, úplně v sezóně. Co k tomu říct, no, bylo to dlouhý, naštěstí tam padl takovýhle důležitý aspoň rozhodující, takže já doufám, že se to tím spustí a že nějaký góly teďko dám. Protrhnout to takovýmhle gólem v poslední minutě dát na 4-3, to zase lepší to být nemůže snad ani. Asi tak, je to lepší vždycky si dát takovýhle důležitý gól, než pak do nějaký, já nevím, když je rozhodnuto, takže určitě zrovna ten gól byl dobrý, ale asi mohl přijít o něco dřív. Čekal jsi někdy tak dlouho na první gól v sezóně? Protože vlastně ani v přípravě si neskóroval, tohle je srpen, září, říjen, no, 3 měsíce. Přípravu jsem nějak ani neřešil vlastně, nebo to bylo takový to, ale v sezóně nevím, těžko říct, tam vždycky nějaký krize jsou během sezóny třeba, že asi 10 zápasů třeba jsem gól taky nedal, si myslím, ale takhle je to taky blbý vidět, že jak je to ze začátku, že tam svítí ta nula dlouho, tak možná to bylo asi nejdelší čekání. No. Přijde mi, že se cítíš líp než na začátku sezóny ty osobně, že ta pauza, jak jsi byl zraněný, že ti to pomohlo. Je to můj pocit, nebo to vidíš stejně? Tam si se trápil? Tak tam to bylo celkově asi, že jsme ty zápasy prohrávali, tam ta deka ležela na tom týmu. Já možná tím, že jsem si odpočinul od toho trošku, že jsem tady si potrénoval a asi z toho vypadl na chvíli, tak možná mi to pomohlo. Těšil jsem se na ten návrat, protože to bylo dlouhý, tak já nevím, že ty 3 týdny vlastně skoro jsem byl bez zápasu, takže jsem byl takový natěšený a doufám, že se bude zlepšovat ještě. No. Petr Jánský, teď 3 góly tuším za poslední 2 zápasy, což je taky fajn, v přípravě vám to lepilo. Teď to vypadá, že na to navazujete konečně. Jo, říkám, ten začátek nám nějak nevyšel celkově, sice tam Jany tam nějaký gól dal, ale nebylo to ono a já teď doufám, že po tý na naší přestávce, já nevím, jeli jaký chvilku chyb, takže jsme do toho vlítli a doufám, že to tam bude padat. 4. výhra z posledních 5 zápasů. Jenom pokračovat tady v té hře a myslím, že se to zvedlo, že herně se to zvedlo vlastně od toho Brna už nebo předtím už ten zápas, od toho Brna určitě a jenom pokračovat, teď nám začaly padat góly, tak jenom v tom vydržet a doufám, že to takhle pojede dál, že se zvedneme a půjdeme i tou tabulkou to trošku vejš. Je to cítit i na náladě samozřejmě, že ty hlavy jdou nahoru? Ale jo, tak my jsme nějak nepropadali úplně, samozřejmě to není příjemný, ten začátek je takový, je to tam hodně vidět, ale ta ztráta, ale říkajme, musíme se zvednout sami tady v kabině a myslím, že ta kabina tady funguje vždycky, i když je krize, tak si snažíme nějak pomoct a většinou jsme se z toho dostali, takže já doufám, že letos nebude výjimkou a že to bude jenom lepší teď. Po víkendu byste mohli opustit poslední místo, dneska to ještě nevyšlo, takže... Jak jsme si říkali, už hrát co nejvíc zbírat bodů a já nevím, podívat se můžeme potom po Vánocích nebo vždycky, jak už se to trošku rozděluje ta tabulka, ale já myslím, že letos asi to taky moc nerozdělí, že, nebo možná nahoře dole, ale že budeme hrát do konce roku a tam si pak říct, jo, bylo to dobrý, zvládli jsme to a jsme v playoff, jako, takže teď neřešit. Samozřejmě je určitě příjemný, když se trošku šoupneme, že z toho posledního místa se na to nekouká pěkně, ale říkám, hrát takhle a já věřím, že když takhle budeme hrát furt, že půjdeme nahoru trošku. Takže hrajete tak sebevědomě, i když jste poslední, tak nejste nějaký rozmrbaný, ale tlačíte. Říkám,
řeklo, zvedlo se to herně, dali jsme nějaký góly, uhráli jsme nějaký zápasy a i body vlastně, takže člověk se začne věřit a tím to je, jako no, tak já říkám, jen tak dál.